Takže zdravím všechny a vítám vás u nového videa a dneska to je teda třetí díl povídacího videa. No a v prvním díle jsme se teda povídali o Borneovi, mým prvním koni vlastně šlejch a ještě nějakých začátkách na ranči. Druhý díl byl teda věnovaný vyrábění, tam jsem říkala prostě já nevím, co jsem všechno vyráběla na ranči a tak. A dneska se teda povíme o mých nějakých zkušenostech s nakupováním šlejch nebo když šlejch jsem si koupila a tak. Protože na ranči mám i nějaký koně, který jsem dostala, dala jsem teda na pozadí tady tuhle tu fotku, abyste se teda mohli jakoby podívat, který koně tím myslím. Takže nebudem se teďka všímat těch králíků uprostřed a ty jsem teda jako mimochodem dostala. No a co se týče jestkyní, tak úplně vlevo máte vlastně jedinou jestkyní, která sedí na koni, to je teda Ellen s Bezinkou. A ty jsem teda dostala obě dvě od kamarádky, byly to moje snad úplně první, co jsem od ní dostala. No potom vedle ní máme Kalimu a Oru, ty jsem taky dostala. To samý i Oslíka, i Falabelu, Bornea, toho jsem si teda koupila, to už jsem říkala, Králíky jsem taky dostala. No a úplně vpravo potom máme Lailu, tak tu jsem taky dostala. No a teď, co se týče těch koupených koní. Takže máme jakoby tak trošičku víc vlevo, ale docela uprostřed. Máme teda Belu a potom takovou zelenou s bílýma rajtkama a hnědou vestou jestkyni, to je Mika, to je majitelka ranče. Tyhle dvě jsem teda koupila spolu, plus k ním byla ještě ohrada a ještě k ním bylo teda čištění a boxík na čištění. Ty jsem teda koupila a potom jsem ještě kupovala vlastně druhýho zprava a třetího zleva koně a ty dvě jestkyně pod nima. To jsou teda Aria, Finley a Zuzka s Klárkou. Vlastně Finley jezdí na Klárce, jasně, Klárka jezdí na Finley a Zuzka jezdí na Arie. Takže ty jsem taky kupovala, ty teda nejsou šlejch, ale jsou, jakoby, jsou, je to poznat, že to není šlejch, ale jakoby furt se to tomu hodně podobá. Není to úplně nějaký jakoby kůň, který ani nepoznáte, že je to pomalu kůň. Úplně první teda jsem si kupovala tu Miku a Belu. No a plus k ním byla teda ještě ta ohrada, tu jsem si kupovala ještě předtím chviličku, než jsem začala natáčet na YouTube tady. Vlastně v mém prvním videu už tam hnedka na úvodu vlastně natáčím jí, takže myslím si, že jsem si ji kupovala kousíček předtím a vlastně potom jsem se rozhodla, že budu teda natáčet na YouTube, protože nevím, už jsem jakoby, prostě jsem se rozhodla, to je jedno, možná si to necháme na jindy, ale nevím, co bych k tomu úplně říkala. No a potom Ariu s Finlim, se Zuzkou, s Klárkou a ještě s tou ohradou. To jsem si teda objednávala pár měsíců potom, co jsem si založila teda kanál. No a teď jsem si objednávala z toho stejného e-shopu, myslím, takže tak. A tady k těm si povíme něco víc. Nejsou to teda šlejch, jak už jsem říkala, ani ta ohrada, prostě nic. Byl to nějaký, nevím ani jak se jmenuje ta značka, prostě nějaký koně. Ale chtěla bych teda říct, že se tomu celkem podobají. Jak jste si možná mohli všimnout, nebo pokud ne, tak se na to podívejte teď. Vlastně Aria je taková světle, taková oranžová, dejme tomu, prostě je mezi Bornem a Finlim, což jsou ten černý a no, takový ten dvoubarevný, chápem se. Takže to je vlastně Aria. No a potom úplně vlevo máme Bezinku. A jak můžete vidět, tak obě dvě jsou teda trakenský klesny. A jsou vlastně, Aria je napodobenina jakoby Bezinky, protože Bezinka je šlejch a ona je její napodobenina. Takže jsou úplně stejný, akorát teda Aria jsem udělala lisinku a udělala jsem jí takový jakoby tečky na zadek. Není to úplně to samý, jak má Finley, to jsou takový ty jakoby apalůský tečky, já nevím, jak se to jmenuje, no prostě. Tak a Aria jsem teda udělala jen takový grošování, nebo nějak tak se to jmenuje, myslím. No a Aria s Finlim jsou vlastně i moje repainty, takže to je asi to, co bych k ním řekla. Plus ještě můj repaint je ten koník úplně vpravo, což je vlastně Laila. A no, to jsem teda dostala.
Ale vlastně potom, co jsem se teda rozhodla, že si budu objednávat jakoby po druhé, potom teda, co jsem měla Miku a Belu, tak já jsem nejdřív jakoby se rozhodovala mezi tím, že bych si koupila takovou apalůskou klisnu, potom ještě hřebce a hříbě. Mám dojem, že jsem se rozhodovala mezi tímhle s tím. Potom jsem ještě chtěla šlejch kalendář, adventní jakoby. Ono bylo nějak duben nebo co, ale ono je podle mě je to docela výhodný, jakože to nemusíte prostě otvírat přesně na ty dny a tak. Můžete si to koupit klidně v létě, nebo tady v dubnu. A já jsem to teda chtěla koupit, ale potom jsem se nakonec rozhodla pro tohle. Sice jsem nechtěla, jakože no to není šlejch, ale bylo to o hodně levnější. Jako fakt o hodně, já teď nevím, kolik to přesně stálo, ale mám dojem, že nějaký 200 nebo 3 prostě a to máte jako za dva koně. 200 a potom, že jo, sedlo a uzdečko ke každému a ještě ohrada a prostě tam byly nějaký žlaby a tak. To za šlejch byste měli jako prostě přes 1000 klidně, si myslím. Takže fakt jsem na tom hodně ušetřila a jsem ráda, že jsem to nakonec udělala, protože mám vlastně 2 jeskyně navíc, jinak jeskyni bych si asi nekupovala. Ještě jsem zvažovala takový to klasický prostě jakože jeskyně, sedlo, uzdečka a kůň. Takový ten jakoby jeskyně s koněm, chápeme, jak šlech udělali takový ten nový, nebo oni už nejsou zase tak nový, ale nevím přesně, kolik je těch jeskyní, ale mají i takový ty pohyblivý ruce a tak. Nad tím jsem taky zvažovala, ale nakonec já nevím, mně se to ani moc nelíbí, ty jeskyně, nebo nevím. Mám rád, že tady takový ty starý šlejch, který se prostě nehýbou a tak, no. Takže jsem mega ráda, že jsem se rozhodla pro tohle a no, jsem prostě ráda. Pokud jste teda viděli moje video, že mám novou jeskyni, tak mám novou jeskyni, je to teda Ivča, objevuje se i v novém seriálu Holky od koní. Takže teď mám vlastně už 4 jeskyně, nebo vlastně 4, co můžou jezdit a potom ještě majitelku ranče Miku, ta teda ale nemůže jezdit. Ale zase je dobrá třeba na čištění, protože má ty ruce prostě tak, že se jí tam dají dát i ty hřbílka a tak. Momentálně asi žádný další nákup neplánuju se šlejch, já nevím, možná se to změní a říkala jsem si vlastně nějak v listopadu nebo tak, že bych si objednala ten kalendář, ale zase já prostě bych to asi neměla kam dát ty koně a chtěla bych to mít tak, že prostě každý kůň má svůj box a takhle prostě mít to všechno vyrobený a to nevím, jestli by se mi úplně chtěl zase vyrábět další box, takže zatím teda nic neplánuju. Možná si objednám něco jiného než koně, ale to už zase nevím, protože další jeskyně to už bych jich měla fakt hodně a nevím no, takže to by bylo všechno pro dnešní povídací video. Já doufám, že se vám líbilo, že jste si ho užili. A podívejte se, pokud jste neviděli ještě třeba seriál a očekávejte další díly. Takže zatím, ahoj.